Díla Maxe Pirnera Konec všech věcí došlo k zásadní změně po sejmutí povrchových nečistot. Na tomhle díle bylo potřeba scelit trhliny, které vznikly po obvodu vypínacího rámu a sejmout povrchové nečistoty, kdy se odhalily detaily malby, které nebyly dříve tolik patrné. Povaha těch defektů závisí na technologii každého díla, každého autora. Pirner volil plátna kupované, pevnější, což ovlivňuje pozdější degradaci samozřejmě, že někteří malíři volili spíš křehčí plátna nebo si je šepsovali sami. Tím Max Pirner použil kupovaný stabilní podklad, na který byl zvyklý. Možná i volba určitých barev, pigmentů ovlivnila taky stav věci, že ve skvělé kvalitě až do dnešních dob. Pirner zvolil u tohoto díla hrubější plátno, které podpořilo strukturu malby. A můžeme to zejména vidět v těch světlých partiích, kdy použil suchý štětec a vrstvením můžeme vidět vlastně tu strukturu plátna.